Samozřejmě jsme byli všichni na začátku nervózní, ale pak jak začneš, tak se to uklidní a je to v pohodě. Bylo to určitě těžké, ale dá se to zvládnout a myslím, že to není nic jako úplně že na vyčerpání a myslím si, že to dobré je pro nás, že zjistíme, jak na tom jsme a v čem se zlepšit. Je to rozdělené na dvě části, část řekněme somatická, jak těla hokejistů vypadají a pak část funkční. Jak to jde po sobě? Přijdou hráči, první je nabraná klasická antropometrie, výška, hmotnost a pak je to dále rozdělené. Někteří hráči se jdou rovnou skenovat na duální rentgen, který tedy zjišťuje tělesné složení, ale abychom to urychlili, tak druhá část je měřena další rozšířenou somatometrií, tak abychom zjistili jejich somatotyp. Hráči v podstatě v té pěti skupinové tady skupině nebo grupě udělají tohleto měření a jsou následně odlifrováni o patro výš na fyziologii, kde se jim věnují kolegové off-ice funkčními testy, kde mají nějaké rozcvičení, pak jdou čtyři provedení skoků, z toho tři jsou vertikální, jeden je horizontální. Dále je u nich zjišťována flexibilita nebo kloubní pohyblivost dolní části zad a zejména zadní strany stehen. A chlapi ještě zaschybují a mají poslední skok a to je skok daleký z místa. Dva, jedna, dobře. Pak se přesouvají zpátky, samozřejmě mají tady nějaký jako lehký odpočinek, protože tady je čeká potom zpátky v té biomedicínské laboratoři 30-vteřinový Wingate test té anaerobní kapacity a po tomto testu, kdy jim ještě nabrán laktát, tak si chvilku odfrknou a u kategorie U16 a 17 je ještě poslední test. Zpátky se vracejí na DEXu a tam je jim brán sken buď pravé nebo levé ruky a zápěstí. Tak samozřejmě jsme tady všichni poprvé, takže si to zkoušíme a nejtěžší bylo asi to kolo tý půl minuty naplno, protože tam prostě jdeš fakt na krev. Tak asi to kolo. Bylo to těch 30 vteřin bylo fakt těžkých. Tam už ke konci jsem skoro nemohl šlapat. A pole se na to budu pamatovat už. Na ledě se začíná v testem rychlosti akcelerace, kdy akcelerace je měřená na 6,1 metru, což je standardní i na rámci mezinárodního měření a sprintová rychlost na 30 metrů. To je první test, který je úplně naplno, na který navazuje právě teď probíhající test agility, který je prováděný jak s kotoučem, tak bez kotouče. Nejvíc mě baví asi slalom bez puku. Asi nejnáročnějším testem na ledě jsou pak opakované sprinty na 6x54 metrů. Kdy se měří jednak schopnost opakovaných startů a i vlastně celého sprintu na celé kluziště. Tudíž vlastně tím hlavním učitelem není, řekl, nějaká dlouhodobější vytrvalost, ale spíš schopnost opakovat krátké sprinty. Výsledky a vyhodnocení testů nezůstanou jen v rukou reprezentačních trenérů. Budou o tom vědět rodiče, budou o tom vědět trenéři v klubech, kteří jsou s kluky v každodenním kontaktu daleko více než my a kluci samotní. Já už jsem jim dneska říkal, aby všechno dělali poctivě, aby se nebáli mluvit, aby řekli, jaký mají problémy nebo co, protože ten výkon dělají ne vlastně jejich dovednosti a to, co umí na ledě, ale samozřejmě i ta jejich kondiční připravenost a je to jejich tělesná vlastně schránka, zdravotní stav, že tam se měří v podstatě disbalance a tadyhle ty všechny věci. Hráči nově se rodící reprezentační šestnáctky si každým rokem budou moct kontrolovat svůj výkonnostní růst. Testy je budou čekat i v dalších výběrech. Smlouva o testování je mezi svazem a FTVS podepsána na 5 let. Teď přicházejí chlapci jako řekněme noví hráči do U16 a předpokládáme, že U17, U18, řekněme U19, jestli existuje, a U20 vlastně by nám měli projít s určitou modifikací, předpokládám, těma rukama a těmi testy a tím by vlastně měl být zajištěn nějaký dlouhodobější a hlavně systematický monitoring, jestli to cílení hlavně do té kategorie U20 a následný přechod mezi juniorskou a seniorskou kategorií je podle těch představ, které budou nastaveny. I díky testům a zápasům v rámci projektu VTM mají reprezentační trenéři hráče výborně zmapované. Kvůli covidu loni tahle možnost chyběla. V uplynulé sezóně jsme ty kluky měli na těch výběrech západ, střed, východ, západ, východ, takže to jsou všechno ty kluci, kteří těmi výběry prošli, takže nějaké informace už jsme si o nich dali dohromady. Oproti loňsku, kdy jsme vůbec nevěděli, co vlastně nám za hráče přijde,
Takže samozřejmě jednak jsou poznatky z toho ledu. My si využijeme i toho, že jsme tady zase v jiném počtu, takže jsme si vyjednali na odpoledne aspoň hodinu a půl ledu, že si s klukama zahrajeme, že je uvidíme trošku ve hře zase a samozřejmě budeme zvědaví na ty výsledky, jaké budou, protože další sraz máme až na konci srpna, kdy potom jsme měli jet na nějaký turnaj do Salzburku.